Tak co se týče zkoušek tady v aplauzu, tak opravdu nejsou jednoduché, i když si člověk myslí, že dá levou zadní, když to tak řeknu, tak opravdu nejsou jednoduché, skládají se z několika částí, a to je z testů, který třeba já osobně jsem psal dvakrát, potom ze stand-upu na kameru, potom taky ještě z volné moderace, kdy vlastně člověk, jakožto moderátor, 60 minut moderuje v rádiu, a potom taky ze zprávařské činnosti, že si musí připravit zprávy a potom je říct v rádiu právě na mikrofon do vysílání. Tak já jsem právě na praxi, mám redakční službu a mám za úkol hlásit zprávy, ale jenom jednotlivé zprávy v každou čtvrt hodinu, což znamená, že hlavní zprávař mi řekne, já mu nahlásím svoji zprávu, svoje téma, a on mi dá vědět, kdy přijde moje slovo, a já hlásím pouze jednu jedinou zprávu. To je můj začátek. Já jsem tady teprve měsíc a probírali jsme například vokalizaci, což znamená, že se učíme vyslovovat dobře souhlásky a samohlásky a učíme se dobře rezonovat hrudníkem a hlavou, a je taky u toho spousta zábavy. Tak v tuto chvíli mám úspěšně za sebou zkoušky na pozici televizní a rozhlasový moderátor. Zkoušky byly docela náročné, dá se říct, skládaly se asi ze tří částí. Byla to praktická část, byla to teoretická část, zase písemný test. Museli se mít tři reportáže natočené a tam ještě bylo. Tak dej to znova. Já to stříhnu. Zpráva s tiskové konferenci? Ne, ježiš. A seminární práce. Tak trošku mi celý kurz změnil představu o tom, kdo je vlastně moderátor, protože jsem si myslel, že moderátor je ten, kdo interpretuje nějaké informace. Ale v tom znění, anebo v tom názoru, v jakém je slyší. Takže do toho nedává svůj názor. Ale tady na kurzu jsem se dozvěděl, že moderátor by měl být člověk, který má svůj názor a který ho promítá do informací, které říká. Jinak v aplauzu kurz se mi moc líbil, trval zhruba půl roku pro mě, a další plány do budoucna mám takové, že v aplauzu budu pokračovat s dalším kurzem.